Tady, jestli se podíváte dovnitř zblízka. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u nového videa na kanále Jdeme žrát. Dneska se spolu podíváme zase na jednu klasickou českou restauraci, která se nachází na Praze 8, konkrétně v Kobylisích. Ten podnik se jmenuje Hostinec u Jirky a jelikož se ten podnik nenachází nějak extra daleko ode mě, tak už jsem o něm slyšel od místních lidí a už delší dobu jsem plánoval, že se tam zastavím osobně. Nicméně zjistil jsem, že dělají dovoz, takže jsme si tam ten dovoz objednali a dneska zjistíme, jak tam vaří alespoň podle toho dovozu. Co se týče samotného dovozu, tak na ten si říkají maximálně 50 minut a účtují si za něj 39 korun. Za obaly si tam připletíte už bohužel klasicky 10 korun za každej. My jsme si dneska objednali celkem 6 jídel, budou tam nějaký polívky, budou tam i dezerty, na to se můžete dneska těšit. A jenom za obaly jsme tam zaplatili 60 korun. Nicméně každou chvíli by to snad měli přivést, takže doufám, že to bude dneska opravdu stát za to, protože se na to jídlo těším, protože mám hlad. My si mezi tím taky připravte něco dobrého k jídlu a užijte si dnešní video spolu se mnou. Tak, jídlo máme tady a dneska jim to trvalo přesně 41 minut, což je krásný čas. Příjemný kurýr pozdravil, předal jídlo, popřál dobrou chuť, takže velký palec nahoru pro kurýra. A pojďme se rychle podívat, co nám přivezli, protože všechno vypadá, že je hrozně teplé. Tak polívku si dáme asi až ke konci, protože ta jediná tady, jak tak koukám, tak trpí. Asi nejmín, jinak co se týče balení, tak tady máme účtenku, tady máme spoustu brousku, děkuju. Už se koukám na hranolky, jak se tady rosí, takže honem, honem, honem. Ty, já jsem si objednal burgera a kdybych věděl, že když si objednám burgera, tak tam jsou hranolky, tak si hranolky navíc asi neobjednávám. A objednám si nějakou jinou přílohu, sakryš. Ale počkejte, já se musím podívat, jestli je to moje blbost, což nejspíš asi bude. A když se kouknem na jejich menu, už tam burger vůbec nevidím. Tak asi mám poslední burger, no, dneska, nevadí. Každopádně, a pojďme asi začít s předkrmama. A jako první tady máme čedarové pikantní uhlíky za 85 korun a chipotle majonézu zdarma. Já snad začnu číst ty popisky pozorněji, nebo já nevím, co se děje, ale i tu chipotle majonézu jsem objednal zvlášť. Dneska jsem mohl ušetřit dobrý kilo jenom, kdybych byl trošku pozornější. Tak, nevadí, dobrá domácí majonéza a dobrý hranolky se nikdy nestratí. Pojďme si zvážit tuhle hodně zajímavě vypadající přílohu. I s obalem, i s omáčkou váží 154 gramů. Tak a tohle, přátelé, jsou čedarové uhlíky. Podle názvu i podle vlastně vzhledu, to je hodně zajímavé jídlo. Nikdy jsem čedarové uhlíky neměl a vypadají skutečně jako uhlíky. Přátelé, doufám, že teď taky jíte něco dobrého. Pokud jo, tak vám přeju dobrou chuť a já to jdu ochutnat. Ty kráso. Tak čedarové uhlíky jsou vlastně takový sírový nugetky s papričkama, které jsou dost pikantní. A tady, jestli se podíváte dovnitř zblízka, vypadá fakt jako zajímavě, no. Hodně, ale opravdu hodně tam jsou cítit ty papričky. Ale neřekl bych, že je to nepříjemný v žádném případě. Tak namočíme si jeden uhlík do chipotle majonézy. To je krása. Tak jako jednoznačně ta majonéza to vylepšuje. Jakože sami o sobě nejsou špatný, ale ta majonéza to vylepšuje minimálně o jeden, nebo možná i o dva body. Tohle to jídlo by se mělo jednoznačně jít horké. A evidentně mi to přivedli fakt rychle, protože je to tak horké, že jen tak to zvládám jíst. 85 korun. Jo, je to dost. Je to dost za 6 malinkých kousíčků. Ale upřímně tady za to asi stojí, jakože nelituju vůbec těch 85 korun, který jsem za to zaplatil. Mega zajímavě vypadající předkrm, který ještě ke všemu chutná výborně. Kdyby to stálo padlo, tak bych si možná objednal dvě porce, ale kdybych měl ohodnotit tu chuť a ten pocit, jaký z toho mám bodově, tak za mě je to 10 z 10 a tohle se určitě povedlo. Pojďme v rychlosti ochutnat zvlášť asi zatím přílohy, který jsem si objednal.
Objednal jsem si hranolky a pečený brambory. Tak schválně, co bude lepší. Hranolky stojí 35 korun a na první pohled vypadá jako domácí, ale uvidíme, jestli to vůbec poznám. Vypadá jako fakt dobře, fakt kvalitně. Ale jak říkám, zatím jenom na první pohled a doteď mají přes 60 stupňů, takže jsou sakra horký. K tomu jsme si objednali chipotle majonézu, která sama v sobě stojí 39 korun, což je docela pecka, když omáčka stojí víc než příloha. Ale OK, umí si to nacenit a u té omáčky jsme alespoň neplatili za obal, takže aspoň tak. Pojďme si zvážit hranolky. I jsou krabičko váží 165 gramů, takže taková střední porce asi v mekáči. A ještě možná zkusíme omáčku 40 gramů. Tak a teď vám to přiblížím zase a pojďme si jednou vzít a ochutnat. Už sice jako nejsou úplně tvrdý, ale ještě ani nezměkly. Takže jsme to stihli tak akorát možná. Úplně jemně osolený. Zkusíme to s tou chipotle majonézou zase. Taková jemná, dost příjemná papriková chuť u té majonézy. Hranolky jsou za mě opravdu fajn. V přijatelným stavu, přijatelný kvality a s tou omáčkou si je dost užívám. Takže jo, kdybych měl hodnotit bodově tuhle tu kombinaci, tak asi parádní 9 z 10 a tohle bych se asi nebál objednávat. Hranolky si ale ještě bude moct užít i u toho burgeru. A pojďme na ty pečený brambory, který stojí mimochodem taky 35 korun a váží 295 gramů. Takže co se týče hmotnosti, tak určitě se víc vyplatí objednat si brambory místo hranolku. A ty jsou mimochodem taky pořádně horký, zase přes 60 stupňů to má. Vypadají dost pěkně, vizuálně, tak si napíchneme a ochutnáme. Popravdě mě ještě trošku pálí pusa po těch čederových uhlících. Zkusíme ty brambory s omáčkou. Nejsou špatný, jako příloha k nějakému masu, k nějakému steaku, který tam mimochodem nabízí primárně teda. Tak úplně parádní věc. Když tomu máte ještě dobrou omáčku, tak tomu asi i na první pohled není absolutně co vytknout. Za mě klidně další 10 bodů z 10. A kdybych si tam objednal příště něco, tak asi zvolím tady tu možnost. Na místo těch hranolků, kterých jsme dneska měli dost štěstí, že přijeli v docela pohodovém stavu, ale dost často se stává, že přijdou rozmočený ty hranolky, což tady u téhle přílohy to zas tolik nehrozí. Ty ale fakt jsou výborný s tou majonézou. Tak ještě než si dáme polévku, tak tady máme burger s hranolkama, který přijel v docela zajímavým obale. Ještě to přežilo. Co se mi na tom líbí, popravdě, zase úplně na první pohled je, že když si tam objednáte burger, tak k tomu máte rovnou hranolky a k tomu máte rovnou i omáčku. Tohle je prostě takový ten klasický set, který si objednáte v burgerárně nebo v nějaký podobný restauraci skoro vždycky. A tenhle ten hovězí burger stojí 199 korun a těch 199 korun je za tohle všechno, což je od pohledu docela fair cena, ale uvidíme, až to ochutnáme. Celková hmotnost tady toho pokrmu je 567 gramů. Zkritizoval bych asi ten plastový obal, ale jelikož to evidentně není rozmočený zatím, jenom díky rychlému dovozu, tak si ty keci dneska odpustím. Tak, otevřeme omáčku. Tohle je nějaká slaninová majonéza, tyjo. To voní jak z mekáče skoro. Musím ochutnat. Fakt slaninová majonéza. Dobrá prasárna. Ale jako chutná výborně. Já tu slaninu v tom opravdu cítíte. Pojďme vytáhnout burger. A který jsem trošku zakřik, protože jestli se podíváte tady dole, tak trošičku skutečně je rozmočený z té strany. Tady je to v pohodě, ale tady jak ležel, jestli to vidíte, tak prostě plastový obal, no. Na druhou stranu, kdybych tady nekecal, kdybych tady neochutnával ty předkrmy a přílohy a šel bych rovnou na tady ten burger, tak by nejspíš byl v trošku lepším stavu. Tak tady se na něj podívejte zblízka a já to ještě zkusím otevřít, protože já jsem tam čekal jako mletý hovězí maso. Tady je nějaký trhaný maso. Velký rajče, nějaký ten polníček, nějaká majonéza. Spousta, ale opravdu jako fakt pěkná spousta toho masa. Nebo prostě jako nasekanýho, natrhanýho. Od pohledu hovězího masa. Nějaký sýr nahoře a
cibulka a zase omáčka. I ta bulka vypadá dost dobře, tak to pojďme ochutnat. Pro boha. První slovo, co mě napadá, je jemnost. Božská jemnost té bulky. A i toho masa, i úplně všeho uvnitř. Úplně všechno tady je tak jemný, že snad ani nemusíte žvejkat, takže když si kousnete a ono se vám to prostě rozplyne v puse. Ta omáčka v tom burgeru naprosto dokonale ladí s tím polníčkem. Trošku nám tady přečuhuje maso, ale když přečuhuje, tak jestli se podíváte, tak nepadá, protože je přilepený sýrem. Tohle je absolutně geniální věc, sakra. Omlouvám se, jakože jsem asi příliš nadšený z toho, ale když si objednáváš jídlo nebo burger z podniku, který se jmenuje Hostinec u Jirky, a ten burger je tam jediný v nabídce, tak nějak nedoufáš, jakože ti přijde něco tak božského a něco tak dokonale promyšleného. Nevím, kdo je Jirka, ale Jirka se evidentně vyzná. Tohle je absolutní jako top a za mě krásných 10 bodů z 10 a jednoznačně si tuhle věc neobjednávám u nich naposledy. Tak a myslím si, že se konečně můžem vrhnout na tu chudínku polívku, která tady netrpělivě čeká, až jí sním. Tohle je, přátelé, drubeží vývar za 49 korun a mělo by tady být 400 ml. Předpokládám, že těch 400 ml bude mít ten obal, takže by to mělo odpovídat. A i ta hmotnost je 447 gramů, takže taková větší polívčička. A opatrně zase otevřeme. Pojďme do toho hrávnou, tady máme játrovej knedlíček, evidentně, nějaký nudličky a dokonce i kousky kuřecího masa, jak vidíte, kterých taky není málo. Tak, tady rychlý přiblížení pro vás. A já to jdu ochutnat. Tyjo, nevím popravdě, jestli je to tím, že jsem dneska už snědl spoustu jídla a dokonce i něco pálivého tam bylo, ale ta lista polívka mi přijde taková jako hrozně nevýrazná, taková jako by byla trošku vodnatější. Jednoznačně nechutná špatně a i ty kousky kuřecího masa, ty vlákna tady, jak v tom plavou, tak určitě dělají taky svý. Ale jak říkám, po všem tom jídle, který jsem teď před chvíli ochutnal, tak mi ta chuť přijde taková trošku nevýrazná a jak jsem říkal, trošku vodnatější. Nicméně je to asi ponaučení pro mě, že polívky se jí na začátku, protože teď asi nedokážu moc adekvátně tuhle polívku zhodnotit. Ale kdybych měl svý pocity zase nějak vyjádřit bodově, tak je to asi na dobrých 8 z 10, ale mohlo to být lepší, no. Tak a ještě než se vrhnem na desert, tak tady máme další hlavní jídlo. A tohle by měly být barbecue vepřová žebra za 239 korun. A popisek nám říká 20 hodin pomalu tažená masitá žebra v lehce pikantní marinádě, česneková bageta a barbecue omáčka zdarma. 500 gramů by tady mělo být, což u žeber 500 gramů je taková menší porce, řekl bych, ale uvidíme, kolik to má reálně. 561, dobře. No jako od pohledu to nevypadá špatně. My máme tu česnekovou bagetku, nebo co to tam říkali. Tady máme i druhou půlku. Dost pěkně to zabalili, musím uznat. Bagetka fajn, ale mě zajímá spíš tohle. Teď si můžete podívat, jak vypadají, protože jak leží v té krabičce, tak tam asi není moc vidět. Se to úplně rozpadá. Čili vezmeme nějakou kost tady a koukejte na to. Dobře, těch 20 hodin bych vám možná i věřil. Pro boha. Dobře. Víte, zrovna žebra jsou jídlo, který se dá připravit tak, že když je ochutnáte, tak jediný, co chcete, je zavřít oči a nechat tu chuť procházet vaším tělem. A tohle jsou přesně takový žebra, který jsou absolutně peckovní. Já ani nevím, jestli vůbec budu potřebovat tu omáčku k tomu, tu barbecue, kterou nám tady přibalili, protože za prvý to maso se tam dovnitř asi ani nedostane, protože jen ho chytnete a úplně se rozjíždí, ale uvidíme, no. Jako ta přidaná barbecue omáčka je sice fajn, jako není vůbec špatná, ale podle mě je docela zbytečná, protože ta marináda na těch žebrech absolutně stačí, jsou fakt výborný. Absolutně bych se nezlobil, kdyby těch žeber bylo třeba
800 gramů, protože tohle jsou žebra, kterýma se chcete přežrat. Kdybych to měl zkrátit, tak tohle jsou prostě výborný žebra, který si zaslouží krásných 9,5 bodů z 10. A kdyby tady ten jeden kousek, který jsem teď ke konci objevil, nebyl tak tučný, tak by to bylo asi na 10. Prostě výborný žebra, který si užíváte a na který si tam určitě ještě vrátím. No a co si dá normální člověk, který je absolutně přejezený? Samozřejmě desert. Deserty měly v nabídce dva, jeden byl čokoládový fondant a pak tam byl kynutý knedlík s borůvkami. A já jsem si řekl, že když jsme tady měli burger, když jsme tady měli žebra, tak by to byl zločin, kdybychom si dali fondant. Takže tohle je, přátelé, kynutý knedlík s borůvkami za 29 korun, což je krásná cena. 130 gramů by tady mělo být šlehačka a strouhaný perník. Trošičku se bojím ty šlehačky. Jestli tam přece jenom u dovozu nebyla zbytečná. 248 gramů to váží. No a pojďme se na to mrknout. Chudák nevypadá jako moc dobře, popravdě. Protože ta šlehačka, ta se nám úplně roztopila, ono to v tom plave. Nicméně, pojďme si takhle kousíček vzít a ochutnáme. Ty borůvky v tom jsou výborný. Dobře. Tohle je pořádný knedlík teda. A jo, výborný. A dokonce i ta šlehačka, jak tady plave, tak vy, když si kousíček chcete ulomit, tak to v tom pěkně smočíte a chutná to výborně. Jako za 29 korun, hlavně když to srovnáme s ostatníma cenama u nich, vemte si moje prachy, krásný zlatký zakončení a výborných 10 bodů z 10. Ty krásu, já jsem tak přejezený a přitom tak šťastný. Tohle, přátelé, byla naše dnešní recenze hostince u Jirky. A musím říct, že je to výborný podnik. Podle toho, co jsme tady dneska viděli, podle toho, co jsme měli tu možnost ochutnat, tak se jedná skutečně o poctivou restauraci, ve které evidentně lidi, kteří tam vaří, tak vaří s láskou. Vaří s tím, že jim záleží na tom, aby si zákazník pochutnal, aby spokojený zákazník se vrátil. A takhle si myslím, že by to mělo absolutně být. Sice tam občas byly nějaké drobnosti, ale kdybych celkový svůj dnešní zážitek měl shrnout do bodového hodnocení, tak hostinec u Jirky dneska získává krásných a absolutně zasloužených 9,5 bodů z 10. A já vám tenhle sen podnik můžu zase s čistou duší a z celého srdce doporučit. Pokud na ně najdu nějaký odkaz, tak vám ho hodím určitě dole pod video. Klidně se tam mrkněte, objednejte si tam, ochutnejte si to sami, udělejte se na to svůj vlastní názor, protože jak vždycky říkám, ten je ze všeho nejdůležitější. A pro dnešek je to ode mě všechno, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak budu rád, když ho podpoříte jako vždycky lajkem, když se mě podělíte s kamarády na Facebooku a na dalších sociálních sítích, aby se na to mohli taky podívat. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.